Máme pro vás recept. Chcete se cítit v kanceláři jako doma? Tak si udělejte kancelář doma. K tomu vám určitě pomůže systém Home Office, který vyvinula společnost Profil Nábytek. Jejím obchodním zástupcem je pan Petr Kožený. Dobrý den, Petře. Dobrý den. Co všechno vyrábí vaše firma a kdy vznikla? Naše firma, společnost Profil Nábytek, vznikla v roce 1992 a založili 4 spolumajitelé. A zabýváme se jak výrobou, tak projektem, tak montáží a až po realizaci vlastně komplet celého projektu. Je to jenom tento projekt Home Office nebo také nějaké další? No, my se zabýváme samozřejmě i projekty do domovů důchodců, ústavy sociální péče, kanceláře samozřejmě, velké projekty, jak jsou hotely, penziony a nemocnice. Takže jste schopni konkrétně na zakázku, doslova na míru, ušít zařízení jakýchkoliv interiérů? Ano. Zákazník buď si přiveze sám nějaký projekt, my to podle toho zpracujeme, uděláme mu cenovou nabídku a potom se s ním domluváme, jestli to chce realizovat tak, jak jsme to s ním dali dohromady, anebo teda to upravujeme s našima projektantama. Předpokládám, že jste schopni také zajistit montáž na místě. Ano, samozřejmě, to je všechno v tom. Kdyby se někdo zajímal blíže o vaše služby, tak kde najde informace? Třeba internetové stránky? Naše www stránky je profil-nabitek.cz anebo i na Facebooku. Každý takový výrobce má určitě své reference. Jaké projekty jste dělali? Nedávno jsme dokončili Open Space, jsou velké kanceláře v Brně, Oltis, nebo v Olomouci, tady děláme i fakultní nemocnici na Bulovce, je toho spousty, nemocnice Nitra, jo, je toho spousty. Tak já myslím, že takové velké projekty jsou tou nejlepší výkladní skříní. Vaše spektrum činnosti je obrovské, já myslím, že i spektra barev na vašem logotypu to vyjadřují. Co znamená ta barevná kostička? Takže žlutá kostička znamená hotely, co vybavujeme, zelená znamená zdravotnictví, co vybavujeme samozřejmě sociální sféru, oranžová hotely jsou a ta modrá jsou atypické interiéry. Komplet třeba tady Expo vybavujeme, takže takové atypické interiéry, co si přivezou zákazníci sami. No a kromě toho si dokážete udělat i velmi zajímavou expozici, ta vaše dostala titul Top Expo. Ano, děkujeme za tuhle cenu, jsme rádi, že se někde naše práce projevila i tady na tom našem stánku. Iveta Čermáková je studentka, která vytvořila design systému Home Office. Co všechno obnáší Home Office? Home Office teda obnáší několik prvků z Roxoru, dále obnáší stůl Polygon a vlastně celý ten koncept té domácí kanceláře je o tom, že jsou to netradiční materiály, není to sterilní kancelář klasická, ale je to kancelář, který se budeme cítit dobře, protože ji máme třeba i doma a je to příjemné pracoviště. Iveto, řekněte mi, jak vy, něžná dívka se svojí sestrou, jste přišla právě na základní materiál Roxor? No tak my jsme k tomu došli tak nějakou jako přirozenou cestou, že jsme chtěli jsme něco navrhnout a hledali jsme materiál a jako nebylo to, původně jsme nechtěli pracovat s Roxorem, ale chtěli jsme vytvořit nějakou skříň a ten materiál prostě nějak jako následoval tu naši ideu jako té skříně a hodil se, prostě chtěli jsme to ohnout a ten materiál byl vlastně takový jako dobře levný, lehce jako dostupný materiál a pak jsme zjistili, že vlastně díky té svojí, tomu svému ornamentu jako je to velice jako zajímavý. No. Tak když vidím ty výsledky, tak mi nezbývá, než poděkovat těm stovkám lidí, kteří se díky vám budou v kanceláři cítit jako doma. Tak doufáme.